chci vás zdravit Trajnska u dalšího videa z Trajns 2010. A my si teď ukážeme, tentokrát to bude o výkladu parních lokomotiv. O tom, jaké jsou ve světě druhy, typy lokomotiv. Nejkus zdrojek na půjčce. Naštěstí se nic nestalo, tak jdeme rovnou k tomu výkladu. Jak můžete vidět, mašiny mají různé typy rozměru a kladu. Tohle to je například taková ta osmilovací německá. Necháme tu mašinu popojíždět a zapneme si samozřejmě metrické jednotky rychlosti. A docela rychle zastavila, ale to je tím, že jsme neměl prostě. Teď si vezmeme nějakou takovou tu běžnější lokomotivu německy Fibrach BR44. Ta už je taká silnější, určená převážně k nákladné doprave. Potom jsou tady ty BR81, to jsou také klasiky, drobné tendrové lokomotivy. Tendrové se jim říká, buď nemají přípoj tender, jak je to třeba tady u této lokomotivy, když ho odpojíme. Zároveň se nám připojil. To by bylo k výkladu. A my musíme zastavit ještě jednu lokomotivu, aby nás... nestála škody. Tam toho si nevšimejte, to je vlak, který doveze k přístavu k té lokomotivy. Aby to mělo trošku nějaké příběh, tak se snažil napodobit to, co ty mašiny evropského typu odveze zpátky do Evropy. Teď jsou na mapě americké. BR64 taky není špatná. Ja. 86. Potom samozřejmě tady ta australská lokomotiva. Jak víte, rozjíždí se velmi rychle. A třeba tady to je americká lokomotiva. Proudnicová. Nebo australská. Také celku rychlá. Další jsou takovéto regionální lehké lokomotivy. Tentokrát s připojeným tendrem.
Ale to je německá klasická 24. Dlouho holkačku nemá. Tak ještě. Dále zde máme irskou lomeno britskou lokomotivu. Class 44. Pak zde máme italské tendrové lokomotivy. Pak je tady ta SNCF lokomotiva. Taky v celku rychlá oproti těm německým velkým lokomotivám. Taky se všimněte, že tu má takovou konstrukci. Také lehký výklad a tamhle máme Mallard, moji oblíbenou lokomotivu, a pak Big Boye. A potom tamhle tu kanadskou osobní lokomotivu. Jak se můžete všimnout, oproti těm evropským je to gigant. A samozřejmě se pomalu rozjíždí. Americké vlaky jsou mnohem větší než evropské. Bo ujíždí mnohem delší vzdálenosti než tady v Evropě. To je oproti tomu dálka. Tady máme třeba oblíbenou A4 Pacific, která je v podstatě to samé co A3 Pacific. Akorát proudnicový tvar, aerodynamika, tu mašinu dělá lepší, rychlejší a přitom nemá ani žádnou lepší výbavu krom toho pláště. Protože to je obalený, jinak ve skutečnosti vypadá úplně stejně jak A3. Potom tady máme samozřejmě tuto malou mašinku australskou, která je taká větší než ty evropské. A potom tady samozřejmě Big Boy, který je totální gigant. I ten tender je velmi dlhý. Oproti jiným lokomotivám je to totálně velký gigant. Když to porovnáte s těmi evropskými, tak to je opravdu velmi malý, velmi velký, a tam to jsou takový malý malé vláčky. Co se týče rozjezdu, je to velmi slabý. Je to velmi slabé. A co se týče amerických vlaků, tak většinou nemají nárazníky, bo mají mechanické střádlo. Třeba tahle ta nemá vůbec ani mechanické střevo, ani nárazníky. Ta může táhnout a ne tlačit vagóny. Zatímco ostatně můžu táhnout a tlačit, ať už mají závěsný hák neboli šroubovku. A k tomu musím samozřejmě nárazníky, aby to bylo pohodlné, aby ten náraz byl minimální. A teď se podíváme na to, proč si myslím, že evropské vlaky jsou podle mě lepší. Je to, že evropské vlaky, k nim mám prostě blíž, než k těm americkým a nějakým exotickým. Třeba britské vlaky mám docela rád. A všechny, co jsou tak tajné, jsou československé lokomotivy.
Takže se omlouvám, že jsem to nestihl doříct. Prostě mám radši evropské než nějaký exotické vlaky. Ale to tak asi většina Evropanů. A to bude pro dnešní video vše. Všetko, doufám, že se vám video líbilo. Budu moc rád, když dáte like, odběr, popřípadě zvoneček. A aby vám neunikl žádné další video. Bo tento rok mám hodně předtočených videí. Vychází většinu 10.00 a to je samozřejmě pro vás teď výhodné. A to už je všechno. Budu rád, když dáte, budete sdílet, psát komentáře a tedy. Takže zatím zdrav. Zdrav.